Dilan, dur Dilan. Proş lan. Dur ki de seni. Hiçbir sen benim haberi hangi? Bak uçuyor. İşçi şeyler ama ne var uçuyor. Dur bak. Öpsün sen bak. Çık Vamos, tá bom. Abaixa aí, Tomo. Abaixa aí, Tomo. Outro chluk, né? Ele é fraco, né? Deu pra mim. Vem aqui, ó. Eles dizem que ele é meu fraco. Meu aratinho. Milostný, šatek pro nemocné, prosím tě zvláštní pocit, je na tě den, kdo se na mizí moci. Milostný, šatek pro nemocné, prosím tě zvláštní pocit, je na tě den, kdo se. Pozor, nekdo je stejný, žera, a ty spíš od dotů od rána, vyždá řeč od dána. Zvláštní v těmto nedělá, kdo se spíš. Je to milé, teďka momentálně tam byla. Je to v pořádku.